vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím z kopci a vítám vás u vašeho siderického kompasu. No a my se spolu podíváme na to, co vás čeká v květnu. A ještě vám vytáhnu jednu kartu na léto, abychom měli takový pohyblivý bod, ke kterému se pomalinku blížíte. Pohyblivý bod znamená to, co asi si mám nejdřív doložit karty, než vám to vysvětlím. Už tady přemýšlím nad těma soustažnostma karet. Ten pohyblivý bod je vlastně rozprostřený skrz celé to léto a vy k němu dříve nebo později nějakým způsobem dojdete. Ten počátek máte podobný trošku jako ryby, ale řekněme s jiným výsledkem. To, co je ústřední pro vás, je, řekněme,
dosáhnutí určitého úspěchu, finančního úspěchu, je tam u vás jakýsi předpoklad a je tam u vás také cítit rozdělení, oproštění se od domova, vyražení za příležitostmi. A ty příležitosti, za kterými vyrážíte, ukazují na tu cestu. Máme tady zářivé slunce, které představuje hodně energie, se kterými také vstupujete do toho měsíce, plus ve vašem případě ego. A proč? Protože naproti máme desítku mečů, která poukazuje na prudké zakončení něčeho, což neleží přímo ve vaší vůli. Vy máte záměr udělat velký krok pro sebe. No a v každém případě vnitřní motivace asi není čistá, protože ten přeskok pana Rohlíčka na novou planetu, který tady činí, je zakončený tragicky. On tady vlastně umírá. No, já neříkám, že umřete. Já říkám, že umře vaše ego. Protože vy tam máte jakýsi předpoklad, jakési očekávání, že to půjde dobře a ejhle, ono to prostě nedopadne tak, jak jste chtěli. Zakončí se to. Pouze pokud máte v plánu udělat ten skok pro to, aby se něco zakončilo, tak to může být pro vás výhodné. Protože to slunce představuje zářivou hvězdu, která je tady s náma 5 miliard let, tak vlastně ukazuje na množství té vyzářené energie, ke které vy směřujete, skáčete směrem k ní a zároveň se zdá, že potřebujete také trochu schodit něco ze svých očekávání, která máte, protože zejména ta očekávání přináší tento konec. Je tady i cítit, že neprozřetelně za sebou necháváte něco, co je pro vás hodně důležité. Zejména se to týká těch, kteří se stěhují do ciziny nebo za ciziny zpátky domů. V podstatě se tu zmiňuje, že tu nejsou žádná zadní vrátka. Nejsou. A zajímavé ještě ve vztahu k těmto dvou kartám je tenhle ten Veselec, který představuje, řekněme, cestu pana Rohlíčka vesmírem, přičemž on tady pluje podél Veselce, který představuje jakousi, řekněme, hvězdu, spíše to nějaký pulzar, něco, co vyzařuje svoji energii s nějakým zvukem, s nějakou radiovou vlnou a ten pan Rohlíček vnímá tu energii a jde podle ní, ale vlastně se musí nechat unášet tím vesmírem. My skrze toho Veselce vidíme další galaxie, které se víceméně exponují, mi přijde. Že vlastně já, když pluju tím vesmírem, tak vidím další a další možnosti, které jsem vlastně předtím nezvážil, které jsem předtím neviděl. A jsou tady dokonce i hvězdy, které se velkou rychlostí přibližují k sobě a zřejmě dojde k jejich srážce a teprve já zjišťuju všechna ta možná nebezpečí až v momentě, kdy skáču, což už je vlastně pozdě. Zdá se, že máte trošičku víc mít na zřeteli všechno, co se může stát, všechny možnosti, potřebujete věci poznat kupředu, než uděláte tenhle ten skok. Pod tou jasnou hvězdou tady máme královnu mincí, která představuje naši schopnost pečovat o věci, přiložit ruku k dílu a také představuje jakousi osobu, která mi přináší docela překvapivé odhalení, překvapivou informaci, něco, co jsem možná měl vědět dřív, ale dozvěděl jsem se to, až když jsem udělal to rozhodnutí. Takže z tohohle důvodu se mi zdá, že to je jako nepromyšlené. Pak tady máme eso mečů, takové to jako vítězím, vítězím i za cenu toho, že něco skončilo.
A je tady osmička mincí, která představuje spokojenost s tím, jak věci jsou. Takže se zdá, že vy dosáhnete svého, ovšem budou tam velké oběti a i přesto vy budete spokojení. Možná z mého úhlu pohledu jako býka, pro kterého je důležitá stabilita, jistota, mít to všechno dobře promyšlené, to zní nebo vypadá bláznivě. Možná z vašeho úhlu pohledu jako z kopce je to vlastně úplně brnkačka, je to přirozený takhle jako to mít nastavený. Zdá se mi tady jediné, co je takové bolestivé, a to je vztah těchto dvou karet, protože královna mincí se mi zdá, že je tady hle chycená v jiném časoprostoru, než jste vy. A vlastně ta velká oběť se může týkat právě této osoby. Jo, že vlastně zanecháte za sebou nějakou důležitou osobu, vy se z toho otřepete, ale co ona? Možná bude vzdálená galaxie potom pro vás, možná bude potom pro vás něčím zcela už nedosažitelným. Možná mezi vámi vznikne určitá vzdálenost, kde se dá hovořit o jakési koexistenci, nebo kde se dá hovořit o tom, že jeden o druhém víme, ale to je asi tak celé. Pak tady může probíhat vzájemná komunikace na dálku, skrz dopisy, e-maily, Skype, ale ten reálný život tady potom už uniká. No, pojďme se podívat ještě na ten pohyblivý bod, ke kterému směřujete. Trojka mincí. Je to uzavření jakési smlouvy, je to stvrzení nějakého vztahu. K tomu vy směřujete. Takže vy pravděpodobně chcete potvrdit, legitimizovat nějaký vztah, který je pro vás důležitý. Tak pod tuhle kartou mě ještě napadá ta varianta, že vy směřujete k té osobě, o které já jsem myslel, že se od vás odděluje. Možná, že hledáte cestu k ní, ale i tak budete muset za sebou zanechat svůj vlastní život potom. Jo, že to je ta desítka mečů, kdy se zakončuje něco násilně. A je tu v každém případě oběť, kterou vy přinášíte. Možná pokud máte dojem, že by vás někdo měl následovat, tak byste měli změnit optiku na to, že vy ho budete následovat, aby to bylo čistý. A potom jsem já jako kartář tady spokojený s tím výkladem, protože vy zanecháváte za sebou tu minulost a vy děláte tu oběť pro někoho a vy tím přebíráte odpovědnost a už to nebude jenom o řekněme, té koexistenci, ale o účasti. Jo, že budete účastni na životě, ne, že budete jeho pozorovatelem. Tak takhle promluvily karty pro vás na měsíc květen, no a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Edirová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Vachulová, Jana Berlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Kata a Anna, milí patroni. Děkuji pěkně.